Maršál Malinovský, Rašule! Rašule! Já ti říkám, to pivo vypiju dřív než ty. No já ti říkám, že ho vypiju dřív jak ty. A to prázdná. Do dna, pí, pí, pí. Yeah. Intro. Dnes tu máme hospodskou challenge, kde jsme se rozhodli poměřit síly v hospodských disciplínách. Máme 10 disciplín a každý z dvojice si jich dá 5. Vítěz bere vše a poražený bude muset na náměstí zpříjemnit lidem den s reprákem od najzboje. Vydrží až 8 hodin, má výkon 100 W a mikrofon je součástí balení, takže prohraná dvojice to bude moc pořádně rozjet. Pojďme na to. Pojďku, ty jsi se mnou, vím, záci jsou klasicky spolužil. Yes. A je tady disciplína číslo 2 a to je... Páka. 2, 1, teď. Pojď spolu na druhou stranu! Tohle, nedáme to vám. Prasku. Varula. Puste mě, moje disciplínu. Puste mě na stage, puste mě tam, nahrá se ti disciplínu. Disciplína číslo 3, šepky. 1, 2, 3, teď. Triple, vole. Vojcku, musíš tam taky někde za triple. Ty vole, hážu dobře. No nebo ne? To vůbec ne. Pěkně, pěkně, to je ono. Á, dobrý, dobrý. Triplíky a bulaj, yes? Bulaj! Pěkně, pěkně. Pěkně. Já jsem to přestřelil! Já jsem dal triple 20. On je prostě lepší než ten automat. Vydej triple 20. Ale potí jsem v bekovce. A tak ty spodívej. No nebo hoď. Double 20 nebo 20 a jedna, vole. Čáre, ty když je v 19, tak jsi hrál. Double 20 bys dal. No jes. Dobrá práce, dobrá práce. To je moje bala, ale to má tohle. Proč se tohle stalo, vole? Jsem to střílej, vole. Znovu, vole. Ale pokračujeme na další disciplínu. Merhoky. Pánové, máme tady disciplínu číslo 3. 10 gólů, kdo dá první, bere bod, hrajte. Tady ještě běží čas do konce. Ale nedívej se na čas, vole. Pak. Pěkně, boj to pěkně. Já i tak hrajem na ten čas, jo? Pěkně, pěkně. Ne. Tam už nejdu, vole. 6 sekund, no dobrý. Super, konečně naše výhra. Proko! Jdu porazit společníku. Já jdu porazit tebe. Já jdu tebe, vole. Raz, dva, tři, teď. No. Něco hrál, už něco hrál. Akrát se musím do toho trefit, no. Jsi blbý. Jo. Já jdu dvakrát. No. Ty pičo. Tady ty to zkusím. Já bych myslel, že jsem vyhraný. Čili nepočítá se hra na mobilu. Bolí, bolí. Yes. Ne. Počkej. Je tam. Karambol. Vole, to je tep. Yes. To si děláš. Ale já to nemám rád, aj ten tlak. Žádným tlakem. Ne. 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 Jo, jo. Ne. Madrát. Tak pojď. Tak pojď. Vyhrál. Ne. Ne. Dál se. Tady a tady jako, ale diváci, tady a tady. Ne, že tady a tady, ani lidi, jo, tady a tady. Černá, ale remíža, remíža. U tohohle jsem se pak zapojitil. Zapojitil. Takže, no, zapojitil. Dáme si prší, dva vítězné, kdo vyhraje, bere bod. Koso čtverce. Kule, co jsou kule? Lížu, lížu, celý den, jazyk mám už obroušen. Tři.
Ne. Zaj. No a da, zavaj, Dimitri. Tak můj začít prohrál. Musíme to připomínat. Pá, Peaky Blinder. Opatři, opatři. No. Stojíš. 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 Stojí mi. Čáli, díky za informaci. Jak jsme někde byli? To je jedno na Wi-Fi, nebo to, to klidně zapni. Ty jsi tam dal dvě. Nedá. Nedá. Peaky Blinder. Tady 7, 7K4. Ca, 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 ca. Ca. Co tam má, vole? Tam co má... tam ten kluk ušatý asi má? Výherní nemá, výherní. Ale teď co tam má? Kurva. Bunga! Přeber si jako v tom jednou prdele. Ano, další disciplína jsou tácky. Vždycky si dáte tácek, vystřelíte, musíte ho chytnout za vzduchu, pak jdou na řadu dva tácky, vystřelí, musí chytnout dva tácky. On když to dá, on když to nedá, tak Charlie vyhrál. Ale on když to nedá a Vojcek to taky nedá, tak jdou znova ty dva tácky. A na každý ty svoje počtu tácků máte dva pokusy, pánové, hrajte, vole. Dej to sem, dej to sem. Já už to asi vím. Nedá, vole. Teď. Dva tácky. Charlie, když dá, tak bere bod. Oj, takže bereš bod, no. Je to 1-0, hrajeme na 3 vítězný uši. Hrajte. Ušiš na soul, naši hrajte. No. Sakra, sakra. Počám. Ej, 2-0, Vojto. Yes, sir. Teď, Vojto. Ej. Jako bradu do čepice, už to funguje. Tak právě, vole. Vizualizuj si, co máš udělat. 7. Přes to už dalej. Jest, přesně tak, vole. Na druhé. Když se to soustředí, druhej, tak dáš, vole. No jasně, no. Když tam teďka na první, tak jde z kola ven. No, ale to se nestane. Dobře, no. Jsi nepěl, vole. Teď nás čeká. Podbálek. A jdu já, jdu Charlie. Charlie, díky za výhru. Na dobrý se držet jakoby toho golmana, no. Zaninkuji ho zampořádně. Ne! Sali, když tak štěkáš teda, no. Potom ono. Tak dobrá hra, no. Ani moc ne. Jako jasný, no. Pro diváky a pro mě je super. Je to složitý, co? To je prostě těžké, bude to stíhat, že? Ale o něco lepší než Kája. To pravda, ne? To pravda. Tyčinky hospodské. Čál je to jednoduchý. Toto dřív sní, bude bod. A i spolknu, ne? Tři, dva, jedna, dobrou chuť. Kuchuj. Na tebe jsem si sadil kluku, tak okej. Na naši disciplínu. To je můj sport, vole. Raz, dva, tři, teď. Doženu, neboj. No, nakonec ho nedohnal, Charlie Vojtu totálně rozdrtil. Děkujeme za prostory na natáčení Bowling Darts Rubin, máte je v popisku. No a teď pojďme splnit povinnosti. Byl lepší, kámo. Kluci, dobrý. Dali. Gratuluju, že nás nemají gratuluju. Poslední disciplína, čeká nás už jenom bída. Teď už jenom sejdeme strajky. Yes. Tak jdeme na trestnou. A já se vůbec netěším. Mega se těším, jdem na to. Dobrý den. Slyšíme se tady všichni? Tohle má koule, tohle má grády, to je starý Kája. Čas dál běží si svůj maraton, někdy se cítím starší než on, kolik už let se jenom pořád dál a stále vím tak málo a jindy se cítím jak
jako omládlí, jako ten kluk ten školním zábradlí, co tehdy sněl o prvním líbání a o svých prvních džínách. Být stále mlád, to bych si chtěl, být stále mlád. Všichni! Přečet proždy kalendáři, jen mládí, nikdy stáří. Být stále mlád, ve své tváři. To je velmi hospodská challenge, pokud chcete nějakou podobnou další, tak kolik dáme lajků? 15 000. 20. Když se to rozjelo teď trošku, ale to je potlesk, 15 000 lajků na točím podobnou challenge, mějte se krásně, to byli Pimps, nadkozy máte na popisku, tady Berec. Je i Vojta a vidíme se příště. Ať to Špiruda, sviští, Špiruda, ať to sviští. Ať to sviští.